Pohádka pro kocourka o chalopce ze soli a chalopce z hrášku. Kapitola 2. Dědeček a babička. Kde jsme to včera s tou pohádkou Ferdičku skončili? No přeci já bych zavřel očka. I ty filu to jeden, to jsi mi tedy pěkně poradil. Už vím, jak dědeček četl pod peřinou. Aha, říkáš to dobře, kde jsme skončili. Ale nebyl to dědeček, kdo četl pod peřinou, ale dědeček, když byl ještě malej kluk. No, tak teď vůbec nevím, kdo si četl pod peřinou. Dědeček nebo malej kluk? Ale ty šmodrcho, to máš asi takhle. Nejdříve si kotětem, pak si kocourkem. A kde se ti s kočičkou narodí koťata, si kočičím tatínkem. A když se tvým kočičím dětem narodí jejich koťata, si kočičím dědečkem. Rozumíš tomu, kdy je člověk klukem a kdy dědečkem? Rozumím. To jsem rád. Když se mu narodí koťata. Ale vůbec ne. Když se o něho stará maminka a tatínek, tak je klukem. A když už má šedivé vlasy a pomáhá hlídat svá vnoučata, je dědečkem. Tak je to přece. Aha. Tak když se o mě staráš ty a máš šedivé vlasy, tak jsi můj děda, že? A žádnej páníček. Pokračuj, dědo, jak to bylo dál s těmi chaloupkami. A nezapomněl jsi na něco, Fedro? A na co? No přeci na kouzelné slovíčko. Prosím, dědo. Mezi chaloupkami se zahrádkami babičky a dědečka rostla jabloň a tekl potůček. Nebyla to nějak moc velká jabloň, nedávala ani moc dobrá jablka, ale jablek bylo vždycky dost, aby měla babička a děda jabka na koláč, závin nebo i do knedlíku. Z těch jablíček, co jim jabloňka dala, mohli si udělat, na co měli právě chuť. Až jeden rok, kdy z jara byly takové mrazy, že květy umrzly a v létě zas takové sucho, až potůček vyschl a tráva zvadla, bylo na stromě jenom pár jablíček. Těch pár jablíček na té jabloni je pro náš příběh moc důležitý. O nich si ještě něco dál povíme. Přes ten potůček u té jabloňky postavil dědeček můstek, aby měli k sobě s babičkou blíž, a nemáčeli si ve vodě potůčku boty. Vedle můstku postavili lávku, aby si mohli nabrat do konve vodu na zalití zahrádky a měli také, kde vymáchat prádlo. Dříve, když ještě neexistovaly pračky, bylo normální, že se u řeky nebo na potoce pralo prádlo. Proto tam tu lávku děda postavil. Udělal si moc pěknou lávku, dědečku, pochválila ho babička. Však ty tvoje koláčky, babičko, jsou taky moc dobré, říkal dědeček. Měli se jako sousedé rádi, našťovali se na svých zahrádkách a když někomu něco chybělo, druhý mu to rád půjčil. Vyhověli si ve svých potřebách a jeden druhému pomohl. Věděl, že až on bude v nouzi, nebo bude marodit, druhý mu rád pomůže. A pomohl, dědečku? I to víš, že zatím pomohl. Jak by nepomohl? Já bych nechtěl marodit, dědečku. Jak bys mohl? Vždyť se o tebe starám, jak nejlépe dovedu.
Ale ještě chvilku počkej s tím povídáním, nebo se nedoberem konce pohádky. Ještě jsem ti ani nestihl nic říci o těch chaloupkách, co v nich bydleli babička a dědeček. Tak poslouchej dál. Uprostřed každé zahrádky stála chaloupka. Ne, nebyly to perníkové chaloupky, i když stály u lesa a byly stejně pěkné. Babička bydlela v chaloupce ze soli a dědeček v chaloupce z hrášku. Ty chaloupky nebyly veliké, měly jen jednu místnost. Protože se v ní sedalo u stolu, říkali ji sednice. V sednici bývalo i v zimě teploučko. V rohu sednice stály kamna s pecí. V peci se pekl chléb a koláče. Nahoře na peci se spalo. Dědeček i babička si hověli v teploučku na svých pecích a dobře se vyspali. To se jim to tam spalo na peci. No a my pro dnešek také půjdem spát. Ne, ještě ne. Já bych chtěl vědět něco o ty peci. Já bych taky takovou chtěl, aby se mi spalo. To je dobře, že ti to zajímá, Ferdičku, ale to se dozvíme až zítra, jestli nám to sami dědeček s babičkou prozradí. Dobrou noc, Ferdilko.